Jdeme na velké? Jasně jde. Nebo ne? Čtyři, jaká to je? Dřezi máte tady rozený, mladý. Tam si to rozeberte. Říká 15, you run. Dejte málo. Pojď na bubu. Dej ho. Dobrá, to je na ledě. Tak na konci, jo. Pojď, pojď! Gol, že? Lukáš Derner! Derry, ty si kámo, chtěl být na hvězda. Ale jenom myslí. Jenom chlubovo.